Tak pojď ty zmrde! Papa. Aloha. Co je to za zasranej randál? Hero. Hej, tamhle je! Go. Kurva, seru na to, mizím. Nech mě hajzl ho zabil. OK, rychle bylo rychle. Hodně rychle. Dej si tohle, debile. Oche fara. Hello.
מורחק חום חרבים, רבים חרבים, חייך, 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 חבבה, יאק, חייך איפה זה? Ah. Jak se ti to líbí, co? Oh, aha, bohej, mako. Je tamhle, zastřelo! Tak pojď! Wow, wow. Takže, jako tady skrýl, protože potřebuju na zášku, který zatím čekal. Takže už tady musel si se trošku jít na zášku. Kam si kurva myslíš? Všechny na záchod se vyprážit. Takže možná tady bude ještě vyskřil, protože... Jak se ti to líbí, co? Opět ti toho debila. No. Dobře. Kam si kurva mi... Tady si někdo věří. Jak se ti to líbí, co? Fasu. Tak pojď. Tak jo. Jak se ti to líbí, co? Ticho. Tak pojď. Dobrý, ticho, umíš. Vy to pojď sem, tudy vede cesta pryč. Okay. Ooh.
Takže... Tady chováme... Bum! Bum! Takže... Takže pak... Bum! Jaké! Chujeme. To je chvíli. Je po tobě. Vyskaj růžky, kde si pochybuje maminka. Tak jo. Hoši. Jsem doma. Bych si ušky. A si je můžu chci do pokrve. Okay. This is good. So, this is Parker and Parker, okay. So, this is good. So, this is good. איך אוכל, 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 Ich kriege Wasser. Ja, okay. So, okay. Jo, máme to. Jsem doufal.
Já nevím, že tady vlastně. Já nevím, že tady je. Já nevím, kde je. Co kde je, ty debil. Kau ya, kau bos. Okay. Moc jsem to. Pokci. No, my se chrání, kau pokci. Kau bebe, jo. Jak se byl? To by taky bylo. To by taky bylo. Ještě si zajdu tady nahoru, jestli bude nejít. Dobře. Počkej, tady chodí nahoru. To dali mi pěkně na prdel. Myslím, že potřebuju doktora. Dobře, zavezu tě k El Grecovi. Hlásím vraždu! Podezřelý je ozbrojen! Potvrzuju! Co bylo to? Jo, ale to vždycky, když se nadechnu, bolí to. Asi mi polámali žebra. Klídek, El Greco tě dá dohromady. No jasně. A kurva. Když zakašlu, mám pocit, jako by mě někdo kopal. Jen seď a nehybej se. Čím víc budeš fňukat, tím horší to bude. Poslouchej, vy to. Díky, že jsi pro mě přišel a že jsi kvůli mě málem nechal zabít. Hele, jedeme v tom oba. Já jsem prdel. Vy to dali mi pěkně na prdel. Myslím, že potřebuju doktora. Dobře, zavezu tě k El Grecovi. Jo, věřím. K El Grecovi potřebuji až člověk. Co poliší? Vznikl. To je můj hrudník. Vždycky, když se nadechnu, bolí to. Kurva. Asi mi polámali žebra. Klídek, El Greco tě dá dohromady. No jasně. Kurva. Když zakašlu, mám pocit, jako by mě někdo kopal. Jen seď a nehejbej se. Čím víc budeš fňukat, tím horší to bude. Poslouchej, vy to.
Díky, že jsi pro mě přišel a že se kvůli mě málem nechal zapít. Pro nás sledujeme pachatele nehody. Ale jdeme v tom oba, ne? Jako vždycky. A teď kurva, rozumím. Seď. Seď, než mi zakrvácíš kalhoty, já tě budu muset opravdu nakopnout. Vybral jsi skurva vhodnej čas. Pro nás sleduju rychle jedoucí auto. Potvrzuju. No. Takže jedem. Všechny zachrání. Tady umírá člověk, vyhovára. Takže jedou, no jedou. Hoří tady ale umírá člověk. Já nemám křeho policajti, chápeš mě? Hej, pak. Ach, já fakt mám křeho policajti, vyhovára. Za tohle vám budu muset dát pokutu. No. Kvůli, kolik tady ještě dojede. Děkuju, policisto. Už vás tady nechci vidět. To bylo úžasný. No, takže jdeme chyba. Jsou kakera. Ano, to je jako by... Není komáli si jako... Jako... Chceš pomoct? Ne, zvládnu to. Co mám udělat s těma brachama? Vezmi je k Brunovi. Fajn, aspoň si o to nebudeme muset starat. Dobrý večer, pánové. O, co se vám to stalo? Nazdar, doktore. Nakopali mi prdel a z toho kašlu krev. Co se to dneska děje? Jeden z vašich už tady je? Kdo? Jmenuje se Antonio Balsamo. Tony Balls. Co se mu stalo? Někdo chudákovi dal co proto. Nemyslím si, že ještě někdy bude chodit. Cože? Vás to překvapuje? Samá krev, samá smrt. To je životní styl, co jste si vybrali. Jednoho dne vám štěstí dojde. Příště to můžete být vy. Dost proslovu, doktore. Postarejte se o Joea. Ano, ale bude muset počkat, dokud neošetřím Antonia. To je v pohodě, doktore. Fajn, tak pojďte. A hlavně to dej dohromady s Brunem, jo? A vy to... Díky. Jasně, uzdrav se. Tak jeho. Dobře. Kakao. For higher ground, can't see in front of me my enemies. I've tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you.
Takže už mochary, a nevím, jak budou nový mochary v prachy. Hej, potřebuji mluvit s Brunem. Máš prachy? Jo. Tak pojď dovnitř. Máš štěstí. Už se chystáme zavírat. Dobrý večer. Máš pro mě peníze? Nebo si chceš nechat dluh ještě prodloužit? Tady to je. Musím přiznat, že tohle mě poněkud překvapilo. Slyšel jsem, že jste měli nějaké komplikace. Ano, měli. Slyšel jsem, že je Henry mrtvý. Je mi to velmi líto. Izraku, spočítej to. Takže byl ten váš malý podnik úspěšný? Prachy jsem přinesl, ne? Správně, přinesl. Ale celé město je teď vzhůru nohama. Číňané si myslí, že na ně Italové zaútočili, tak se chystají udeřit na Vinciho. To není dobré, vůbec to není dobré. Nemá to nic společného s tím, proč jste si půjčovali peníze? Sorry, Bruno, ale potom ti nic není. Děkuji, Izáku. Vypadá to, že tvůj dluh je splacený. Ani nevím, jak se jmenuješ. Vito. Vito, jak? Vito Scaletta. Scaletta? Jednoho Scalettu jsem znal. Musím ale říct, že tobě jde splacení dluhu mnohem lépe než jemu. Za něj to musela udělat jeho chudák žena. Takže tátovi si půjčil peníze ty. Tátovi? Jaký otec, takový syn. Vidím, že se ti to nelíbí. Ale já ho nenutil půjčovat si, že? Stejně jako jsem nenutil tebe. Kdybys někdy potřeboval půjčku, víš, kde mě najdeš. No jasně. Kapiro, pakra, perpera, achra. Nemohl jsem spát. Všechno bylo špatný. A jenom se to mělo zhoršovat. Dřív nebo později vyjde pravda na povrch a potom po nás půjde kromě Číňanů a Vinciho i Falcone. Takhle jsem si to nepředstavoval, když jsme začínali. Snil jsem o penězích, kárách, ženských, respektu, svobodě. Sice jsem většinu z toho získal, ale dostal jsem k tomu i vězení, život v neustálém strachu a krev svých přátel. Vyhýbal jsem se tomu, dokud to šlo, ale nakonec mě to začalo dohánět. Už to byla jenom otázka času. Takže koho už pochválíme se? Jo, haló? Vito, tady Eddie. Hele, potřebuj. Tohle už je pochodní myche, takže jak rych máme rozloučil, pochopila video roli blogy, krajích, odběr, komunikách, který bude někde o epiky a řekl, čekal.